Jim, to nic není. Chtěl bych rozšířit knihovnu, koupit nový knížky. Když budeš něco žádat, chtěj kulečník. No jasně. Jak to chceš udělat? Jak seženete nový knihy, pane Dufresne, prosím? Požádám ředitele o peníze. Hochu. Já jsem tu zažil 6 ředitelů a jedno je naprosto jistý. Nebyl tady jedinej, který by se dal zlomit a nechal ze sebe vyrazit nějaký prachy. Už takhle s penězi nevyjdeme. Chápu. Mohl bych napsat do státního senátu a požádat je o peníze. Ti dají těžce vydělané peníze daňových poplatníků jen na 3 věci. Na více zdí, více mříží, více dozorců. Přesto bych to zkusil. Napíšu každý týden 1 dopis. To nebudou moc přehlížet. Budou. Ale klidně pište, jestli vás to baví. Sám to budu odesílat. Stačí? A tak Andy začal psát 1 dopis týdně. Přesně jak řekl. A přesně jak říkal Norton, Andy nedostal žádnou odpověď. To je ale pěkný bordel, to ti teda povím. Co to má být? To mi řekni ty, je to adresovaný tobě. Vem si to. Drahý pane Dufresne, na základě vašich žádostí stát poskytl projektu vaší knihovny určitou finanční podporu. To není možný. Posíláme vám $200 a navíc vaší knihovně darujeme starší knihy a jiné podobné materiály. Věříme, že vás uspokojíme a věc považujeme za uzavřenou. Dál už nám prosím nepište. Všechno bude uklizený, než se vrátí ředitel. Ano, pane. Dobrý, Andy. No nevěděl. A trvalo to jen 6 let? Od teďka budu psát každý týden 2 dopisy. Jsi na to dost